Zavři zobák, ty nádivo jeden. Ale Hagride, čím to všechno zaplatím? Nemám peníze. Tamhle máš peníze, Harry. Teď pozor, vrací se. Jsi něco divného, Harry? Cože jsem? Rubius Hagrid, kličník a šafář v Bradavicích. Mávněte s ní. Zvláštní. Tohle zjevně ne. Ne, ne, to rozhodně ne. Hude, našla jsem vám chytače. Brum. Mluvte pravdu! Co tam vidíte? Potřásám s Brumbálem, rukou s Brumbálem. Vyhrál jsem Brumbí pohár. Lže. To jsem neměl říkat, to jsem vám neměl říkat. To jsem taky neměl říkat. To jsem fakt neměl říkat, to jsem teda neměl říkat. A? To nebylo špatné. Sákryš, to už je... Promiň, Harry, ale budu muset jít. Brumbál bude chtít svůj... To jsem neměl říkat. No, bude mě chtít vidět. Takže vlak ti jede za 9 minut. Tady máš lístek. A hlídej si ho, Harry, je to moc důležitý. To jsem taky neměl říkat. A jmenoval se... Nechceš to radši napsat? Nevím, jak se to píše. No tak jo. No... Ahoj. Takže... Víte, proč jsme tu. Potřebujeme učitele. Ne, Hermione. Ve třeťáku bojoval se stovkou blbečků. To tvrdí on. Tvrdí to i Brum. Brum to tvrdí, protože to tvrdí on. Otázka je, kde je důkaz. Ty víš, kdo blbečku. Může nám Grigory říct, jak přišel Potter o život? Ano. Ne, Hermione. Ano. Ne, Hermione. Ano. Ne. Ano. Ne, často jsem nevěděl, co dělám a vždycky mi někdo pomáhal. Ano. Viděla jsem to. Teda, Harry, to jsem fakt nevěděl. Pan Harry Potter by si chtěl vybrat nějaký peníze. A má pan Harry Potter svůj Harry Potter klíč? A? To nebylo špatné. Tohle posílá profesor Brum. Jde o, víte kolik, v Trezoru, vy víte co, vy víte kolik. Jistě, že. Zvláštní. Velmi zvláštní. A? To bylo špatné. Teď pozor, vrací se. Špatné. Byl bys tebe dobrý odrážeč. Ajeje.